V minulém videu jsme se bavili o tom, jak v roce 2024 trénovat, aby jsme vybudovali maximum svalové hmoty. A v dnešním videu se pro změnu podíváme na to, jak si nastavit stravu a suplementaci, aby jsme pro růst svalů vytvořili ty nejlepší podmínky. Protože co si budem povídat, ani ten nejlíp nastavený tréninkový program nebude poskytovat optimální výsledky, pokud nebudeme správně jíst a regenerovat. V rámci stravy je pro růst svalů nejdůležitější nastavit si správně kalorický příjem. Výzkum ukázal, že nejlepších podmínek pro svalový růst dosáhneme v kalorickém surplusu. To je situace, kdy je množství kalorií, které přijímáme ze stravy, vyšší než množství kalorií, které naše tělo spotřebovává na svoje fungování. No, ne nutně to ale znamená, že pro všechny z vás je kalorický surplus tou správnou cestou. Pokud totiž máte vyšší procento tělesného tuku, může být efektivnější dostat se nejprve do kalorického deficitu, tedy do stavu, kdy máte naopak kalorický příjem menší než kalorický výdej. A to ze dvou důvodů. První je čistě estetický. Kalorický surplus vede k přibírání hmotnosti. A i když většina přibrané hmotnosti může být díky optimálnímu tréninku ve formě svalové hmoty a tělesní vody, tak téměř vždycky přiberete v surplusu i menší množství tuku. A pokud už máte větší množství tuku v těle, tak přibrání dalšího vaší postavě z vizuálního hlediska rozhodně neprospěje. No a za druhý, lidi s vyšším procentem tělesního tuku dokážou budovat svalovou hmotu právě i během hubnutí, když jsou vystaveni v kalorickém deficitu. Říká se tomu tělesná rekompozice. No a pokud máte šanci současně spalovat tuk i nabírat svaly, tak za mě by byla hloupost toho nevyužít. Proto pokud se nacházíte někde v tomhle rozmezí, tak i když je vaším hlavním cílem růst svalů, doporučil bych nejprve zařadit mírný kalorický deficit s cílem snížit primárně množství tuku v těle. Mírnému kalorickému deficitu by měl odpovídat pokles hmotnosti průměrně o 0,25 až 1% týdně. Přičemž samozřejmě platí, že čím bude hmotnost klesat pomaleji, tím větší je i šance, že se vám podaří současně nabrat svaly v rámci rekompozice postavy. Pokud spadáte do této kategorie, osobně bych se pořád do výraznějšího kalorického surplusu ještě nepouštěl. A to právě z důvodu, že i když se vám podaří vybudovat slušné množství svalů, z estetického hlediska postava nebude působit tak dobře, protože svaly budou schované pod větší vrstvou tuku. Nicméně, pokud se s tímhle procentem tuku cítíte komfortně a nevadí vám, že možná nějaký tuk ještě přiberete a svaly tolik nebudou vidět, můžete se klidně do mírného surplusu pustit. Jako cíl pro lidi v téhle kategorii bych tedy doporučoval nastavit si příjem kalorií tak, aby se vaše hmotnost pohybovala v rozmezí od minus 0,25 do plus 0,1%. Týdně, v závislosti na tom, jestli chcete spíš upřednostňovat redukci tuku a nebo se soustředit čistě na budování svalů. No a pokud spadáte do kategorie 5 až 14% tuku, tak pro vás rozhodně bude optimální kalorický surplus. A nejlepších výsledků pravděpodobně dosáhnete, když budete nabírat v průměru 0,1 až 0,25% hmotnosti týdně. Mnoho lidí si myslí, že čím víc budou jíst, tím víc naberou svalů. Což je bohužel rovnice, která neplatí. Růst svalů je pomalý proces a přejídáním ho zkrátka nelze urychlit. Mírný kalorický surplus stačí k vytvoření optimálních podmínek pro maximální svalový růst a další přidané kalorie navíc už růst svalů nijak výrazně nezlepšují, ale vedou pouze k většímu nárůstu tuku. To je ostatně krásně vidět v téhle nedávné studii, kde jedna skupina dostala mírný kalorický surplus, při kterém přibírala přibližně 0,22% hmotnosti za týden. Druhá skupina dostala velký kalorický surplus, při kterém přibírala průměrně 0,75% hmotnosti za týden. No a ukázalo se, že růst svalů byl u obou skupin velmi podobný. Nicméně skupina s větším kalorickým surplusem přibrala podstatně větší množství tuku. Proto je důležité nastavit si v nabírací fázi kalorický surplus správně a nemyslet si, že čím víc budu jíst, tím víc vybuduju svalů. Některý lidi ale můžou mít opačný problém. A to sice, že ačkoliv jí velké množství jídla, tak jim váha stejně vůbec nejde nahoru. Pro takový lidi existuje označení hard gainer. To je ve fitness hovorový termín pro někoho, kdo má problém přibrat na váze navzdory svýmu nejlepšímu úsilí. Výzkum na tohle téma zjistil, že u některých lidí, kterým říkáme hard gaineri, dochází při zvýšení kalorického příjmu taky ke zvyšování kalorického výdeje. A proto je pro takový lidi náročný dosáhnout požadovaného kalorického surplusu a přibírat na váze. Hezky to ilustruje studie z roku 1999, kde výzkumníci navýšili dobrovolníkům na 8 týdnů příjem o 1000 kalorií oproti jejich běžné stravě. A navzdory tomu, že všichni měli kalorický příjem navýšený stejně, došlo k tomu, že jeden účastník nabral 7,2 kg hmotnosti, zatímco druhý nabral jenom 1,4 kg. Takový rozdíl vzniknul právě proto, že druhému účastníkovi se v reakci na vyšší příjem kalorií výrazně zvýšil i výdej kalorií a jeho kalorický surplus byl tak mnohem menší než u účastníků
zápasníka, který nabral 7,2 kg. Proto je potřeba počítat s tím, že výdej kalorií není statický, ale může se měnit v závislosti na vašem příjmu kalorií a je potřeba na to případně reagovat. Takže jestli vám nestoupá hmotnost, i když jíte víc, tak zkrátka budete muset přidávat kalorie do doby, než se výsledky dostaví. Což chápu, že někdy může být docela náročný. Proto se pojďme podívat na strategie, které vám jako hardgainerovi můžou pomoct do sebe dostat potřebné množství kalorií. Běžně se doporučuje, aby strava byla tvořena primárně plnohodnotnými minimálně zpracovanými potravinami. Tyhle potraviny ale mají zpravidla vysoký sytící efekt a pro někoho může být problém v rámci nich přijmout dostatek kalorií. Hardgainerům proto může pomoct do jídelníčku zapracovat například i tekuté kalorie, jako jsou třeba různé shakey, juicy, oleje, ořechová másla, anebo klidně i určitý množství průmyslově zpracovaných potravin, prostě takových prasáren. A to právě proto, že tyhle věci můžou pomoct doplnit potřebné kalorie bez výrazného sytícího efektu a pro některý lidi je to prostě ta jediná možná cesta. Dále výzkum ukázal, že vyšší sytící efekt mívají taky potraviny s tvrdší strukturou, a to bez ohledu na to, jestli jsou zpracovaný anebo ne. Z čehož nám zase vychází, že pro hardgainery může být lepší konzumovat naopak potraviny s měkčí strukturou, jelikož ty mají zase nižší sytící efekt. To v praxi znamená, že například místo pečených brambor si můžete dát spíš bramborovou kaši, anebo místo celého jablka sníst jablečný pyré. Protože kaše i pyré mají jemnější strukturu a pravděpodobně vás nezaplácnou tolik jako pečený brambory nebo celý jablko. Případně můžete taky efektivně navýšit příjem kalorií tím, že zvýšíte počet porcí, který přes den jíte. Takže pokud jste dosud jedli 4 porce denně, zkuste někam vsunout ještě jednu porci jídla navíc. No a po kalorickém příjmu je dále klíčový příjem bílkovin. Bílkoviny jsou totiž stavební kameny, ze kterých se tvoří nové svaly. Optimální příjem pro budování svalové hmoty se udává v rozmezí 1,6 až 2,2 gramů na 1 kg tělesní hmotnosti denně. A jelikož bílkoviny mají taky zpravidla vyšší sytící efekt, tak u hardgainerů bych doporučil držet se spíš spodní hranice tohoto doporučení a další kalorie radši přijímat ve formě sacharidů a tuků, který mají často menší sytící efekt. Zároveň je taky vhodný rozdělit si příjem bílkovin rovnoměrně do 3 až 6 porcí během dne. To by mělo totiž zajistit optimální anabolické prostředí v průběhu celého dne. No a pokud jde o příjem sacharidů a tuků, tak ten si můžete nastavit relativně v libovolném poměru podle vašich preferencí, protože poměr těchto dvou makroživin pravděpodobně nemá zas tak výrazný vliv na budování svalů. I když je teda nutný dodat, že podle některých výzkumů jsou extrémní diety zahrnující vysoký obsah tuku a minimální obsah sacharidů, jako je třeba keto dieta, neoptimální pro svalový růst a výkonnost v rámci tréninku. A zároveň podle některých odborníků jsou diety s vyšším příjmem sacharidů a menším příjmem tuku lepší pro růst svalů a sportovní výkon. Takže pokud vyloženě nemáte problém s vyšším příjmem sacharidů, osobně bych cílil na dávku aspoň 3 až 4 gramy sacharidů na 1 kg hmotnosti denně a zbytek kalorií bych přijímal ve formě tuku. Jen teda dbejte na to, aby příjem tuku nikdy nevycházel pod 50 gramů za den, protože příjem tuku je klíčový pro vstřebávání některých vitaminů a pro tvorbu hormonů a proto ho nikdy nemůžete mít úplně na nule. No a co se týče suplementů, které můžou přímo podpořit vaše výsledky, tak sem určitě patří protein, který může efektivně doplnit bílkoviny v tekuté formě. Právě třeba ve chvíli, kdy už nemáte hlad a pevný jídlo byste do sebe jen těžko dostávali. Stejně tak může efektivně podpořit růst svalů i kreatin, který má pozitivní vliv na výkon při tréninku. Eventuálně můžete použít i kofein, který taky zlepšuje výkon při cvičení, ale trošku jiným způsobem. Případně taky můžete použít i další suplementy, jako je ashwagandha, která podle některých dat taky může zlepšit výkon v tréninku, nebo omega 3, u kterých byl taky zaznamenán pozitivní vliv na svalovou hmotu. No a v neposlední řadě je klíčový dostatečný spánek, protože to je základ pro správnou regeneraci a jeho nedostatek bohužel růst svalů výrazně brzdí. Takže aspoň 7 až 8 hodin denně v posteli je pro většinu lidí takový ideální základ. No a teď si jenom musíme vysvětlit, jak tyhle ty informace aplikovat v praxi. Ze všeho nejdůležitější je nastavit si ten správný kalorický příjem. Můžete klidně jít, najít si nějakou kalkulačku na internetu, která vám spočítá váš ideální kalorický příjem pro nabírání svalů a ten potom vyzkoušet a podle výsledku ho případně upravovat. Nebo taky můžete jít a týden nebo dva si zapisovat váš kalorický příjem každý den a potom zjistit, jaký je váš průměrný kalorický příjem. K tomu potom můžete buď přičíst 5 až 10%, pokud chcete jít do surplusu, a nebo 5 až 10% ubrat, pokud chcete jít do deficitu. Aby jsme si to ukázali na nějakém reálném příkladu, tak dejme tomu, že mám 80 kg a chci jít do mírného surplusu a zjistil jsem, že můj průměrný denní kalorický příjem je 3000 kalorií. Chci jít jenom do 5% kalorického surplusu, to znamená, že k těm 3000 kaloriím připočtu 5%, takže mi to vyjde na 3150 kalorií. Jako další krok je spočítat příjem bílkovin. Říkali jsme si, že ideální
pro nabírání svalů je 1,6 až 2,2 gramu bílkovin na 1 kg hmotnosti. Takže půjdu a vyberu si, že budu jíst třeba 2 gramy na 1 kg mojí hmotnosti. Vážím 80, takže budu za den přijímat 160 gramů bílkovin. Víme, že 1 gram bílkovin obsahuje 4 kalorie, takže vezmu svých 160 gramů bílkovin a přepočítám je na kalorie, což je teda krát 4, což vychází nějakých 640 kalorií. Aby se mi to líp počítalo, tak to budu počítat na 650. To znamená, vezmu těch svých 3150 kalorií, kterých budu chtít přijímat, a z toho odečtu těch 650 kalorií. A vyjde mi hodnota, která mi zbývá na sacharidy a tuky, což je nějakých 2500 kalorií. Jako další si teda spočítám příjem sacharidů. Říkali jsme si, že ideální je přijímat na kilo váhy tak 3 až 4 gramy. Tak dejme tomu, že budu chtít přijímat ty 4 gramy. Takže si spočítám 80 x 4, což mi vychází na nějakých 320 gramů sacharidů. Sacharidy zase mají 4 kalorie na 1 gram, takže když si budu chtít přepočítat tu svoji dávku na kalorie, tak je to 320 x 4, což je nějakých 1280 kalorií. Zase, aby se mi to líp počítalo, budu počítat 1300 kalorií. Vezmu těch 2500 kalorií, odečtu od toho těch 1300 kalorií, který tvoří sacharidy, a zbyde mi kalorická hodnota, která bude tvořena tukama, což je teda 1200 kalorií. A protože tuky jsou kaloričtější a na 1 gram obsahují 9 kalorií, tak vezmu těch 1200 a vydělím to 9. No a vyjde mi, že tuku bych měl přijímat 133 gramů. Samozřejmě je ale úplně v pohodě, když příjem sacharidů a tuku se každý den bude trošku měnit v závislosti na tom, jaký si budete vybírat potraviny. Já osobně to třeba taky tolik neřeším. Prostě některý den mám vyšší příjem tuku, menší příjem sacharidů a jindy to mám zase obráceně. Tím, že v tom mám takovouhle flexibilitu, tak je to pro mě daleko příjemnější, že nemusím každý den přesně dodržovat nějaký tabulkový hodnoty, ale stačí mi držet si příjem bílkovin a příjem kalorií a příjem sacharidů a tuku prostě trošku měním v závislosti na tom, jak se mi to zrovna hodí. No a kdybyste s tím jídelníčkem potřebovali pomoc, tak se na mě určitě můžete obrátit jakožto na kouče. Moc rád se vám budu věnovat a pomůžu vám právě s nabíráním svalů nebo klidně s redukcí tuku, nebo prostě jenom s tím cítit se líp a být zdravější. Stačí mi tady vyplnit formulář na webu, já se vám ozvu zpátky a pustíme se spolu do práce. Případně můžete využít některý z mých tréninkových e-booků, který vám taky rozhodně pomůžou k tomu, abyste dosáhli skvělých výsledků. To je ode mě k tomuto tématu všechno, budu se na vás těšit zase u dalšího videa, budu moc rád za like, odběr, komentář, klidně mi napište, co si o tomhle tématu myslíte, ať se daří, ať to roste a vidíme se příště u dalšího videa, čau.